V předcházejícím videu jsem vám ukázal základní fungování knihy z superfaktuře, ke které si teď ukážeme pár typů a triků. Nejdu evidovat knihu jízd ke klientovi, ale do konkrétního místa. Klikněte na novou jízdu a vyberte jízdu do města. Začněte psát název města, výběr potvrďte a vzdálenost tam i zpět se zobrazí automaticky. Případně můžete doplnit další město, ve kterém jste se zastavili a uložit. Jdu ke klientovi, ale zpět se vracím za pár dní. V prvním kroku zadejte nejdříve cestu ke klientovi. Cestu nazpět nastavte na nulu a uložte. Cestu zpět si znovu zaevidujete jako novou jízdu. Já to dělám přes duplikování jízdy. Přepíšu účel, změním datum, a uložím. Vybavovačky po úřadech. V nové jízdě přepište účel jízdy. Nevybírejte klienta, ale jen zadejte najetou vzdálenost a uložte. Pravidelná jízda. Pokud například chodíte každé pondělí do vašeho skladu, nebo na jinou pobočku firmy, používejte pravidelné jízdy. Tady si vytvoříte předpis, na základě kterého se jízda vytvoří vždy jen ve zvolený den. V prvním kroku zadáte parametry opakování, v druhém údaje jízdy. Uložit a předpis je hotový. Jízda do práce. Tu mohou použít například jednatelné společnosti. Vyberte si každý pracovní den. Já jsem si zapomněl evidovat tyto jízdy od začátku roku. Zvolím tedy datum do minulosti. Přepište účel a zadejte vzdálenost. Hotovo. Kromě předpisu se vám v tom momentu vytvoří ty minulé jízdy. Samozřejmě jen v pracovní dny, tedy mimo víkendy a svátky. Auto parkuje na jiné adrese, jako je sídlo firmy. Při vytváření nového auta můžete zadat i jeho vlastní adresu. Například, když parkujete na některé pobočce vaší firmy. Pokud to takto uložíte, tak se vzdálenost jíst pro toto auto bude počítat právě z této nové adresy. Nesedí stav na kilometrů. Žádný problém. Před exportem knihy Jíst upravíte aktuální stav kilometrů podle skutečného stavu v autě. Při exportu se potom všechny kilometry přepočítají, aby to sedělo a nikdo s tím neměl žádný problém. To by zatím, hádám, stačilo. Když budete hledat ještě víc informací o evidenci Jíst a použití auta pro podnikání, pár šikovných článků najdete i na našem blogu. Doporučuji.